Ahoj všichni, já jsem Maruška a jménem Slzy zvířat bych vás chtěla pozvat do Novosedlic, kde se 14. února bude konat benefiční představení na pomoc hořící Austrálii. Výtěžek z tohoto benefičního představení bude zaslán Červenému kříži do Austrálie. Budete moct vidět Libora Šlence, Mix Dance a další tanečníky, zpěváky a bude to skvělá show. Tak přijďte a zároveň tím pomozte. Mějte se krásně a užijte si svatého Valentína.